Tak to jo. Já už vám koupím za včerejška. Takže to bude celý. Jo, si nám přijel půlku, máš tam vlastně druhou půlku. Tak to je celý. No. Ty jo. Tak to jo. Díky. Tak. Já se nažeru. To je hustota. Ota. To je masakr, ty vole. Chceš vidět masakr? Tam je... Ty vole. Tak to jo. Teďka pořádně s tím zam... Co je? A tam... To je zkouš, ty vole. Hej, co to je za hmota, ty vole? To bylo párky. Celé padá tady dolů. A v zápětí to padá jde nahoru, ty vole. Tam je dole pružinka, ono se to rozvítne, spojí si to vždycky dole. Fakt. Ono se tam ohřeje na té žárovce a pak leze nahoru. Když se tak pomalu neproudí ten vosky tuší, tak to dělá takový šilek. To se tak spojí ty kuličky malé. Oni se nespojili. No, tam nahoře ne. Čum, vole, to jsou videjka.